Okay, Violete, jsem zvědavý teda na výběr této tvojí lokace. Padá tady 6 lidí. Dobrý. On padá jeden sem. Tak 8 lidí, vedle sebe musíme. Já bych Arlinčej padá dozadu, vole. Sem nepadá nikdo. Já už nevím, kde je kam, ale slyším jenom střílení. A vidím ho. Je uslyšíš, vole. Byl tam někde? No, jo. U mě, no. Ty pičo, on je prohráč. 28, nemám matra. Ne, on je... Ty pičo, z něj se jibnul. OK, vole, to je OK. Ty jsi mě zachránil, prdele, děti jsem všechno pomyslel, dostal jsem bombu. Tak to jsem jo. Já jsem tam jednomu dal za... Já jsem tam dal 100 plus, vole. No, já jsem tam viděl, no. Ty pičo, to co jsi jim dal? Jak můžeš takovou bombu prostě? Tady před nama. Hru safe, jo? Já jdem druhý do piči. Nevím, knock. Kurlo, máš mi říct, kam zmizel do piči. On zdrá, on zdrá. A já zdrhá, no. Oni ty kokote od těch paprček. Je tady, on to poběhl celý. Máš ho? No, mojeho jenom. Kamu, jak jsem ho odjebal, když tam byla kouna? Nevím. On zdrhá do kundy. To nemá cenu. Tady jsou, tohle ho zveďka. Sičo, jsem se vám posrát, si čas. Proběhnu to do stranu, přebím SMGčko. Nevím, to prostě nezničíš. Vyběhl ven úplně. Jo, u mě! Kurva. Ne! GG, nevadí. Jdu mu dozad, tomu tvému. Aha. Ale ten můj jde na taky dozad. To jsou oba u mě, ty vole za... Ježiš, já to mrdám. Oni se zabít! Já vím, ale... Tak co mám jako dělat, kurva, když já nic nemám? Nice, mě prostě tlačí proud do... Chill, bro. Já tam prostě... Jsem tu. Nice, střílení do zadka, modu se pro tebe, ty pičo si pak. On má dragon! Ne, nemá. Aha, to je tady ta sračka. Kam prostě každý hraje, ty to je totální sračka. Ne, dobrá. Kámo, ani... Jak jsem nesnipl ani jednoho. Legit, tam ti tejpci jsou NPCčka, Violeta. Pa? Jo. Ty vole, budu se rizdělat, co jsem mu dal, kámo. Kámo, ani ry... Ty dobrý, pičo. Kámo, prostě... Prostě takový lidi, nevím. A jdou hrát public, kámo, leží to hrajou jak World Cup do píči, dělej, pojď, ty chci zajebat, kámo. Nice, a teď dostáváme, jsou tady dvě dva, Violeta. Proč zdrhá, kurva? Zdrhá, no, jak píčo, za strany. Jedna! To by, kámo, minu prostě. No, vyžereš, kámo. Nad náma, přímo nad tebou. No, ty pišel, přímo nade mnou byl. Já jsem se vám posral. Tady ještě tapek. 70. Kam tak tady jsou 3-2 prostě. No. Ty pič, co to bylo? Tak jsem mu nedal ani jeden hit. Ale ty kundo zasraná. Nazdar, píču se. Tady ještě jeden, busta. Je tady, busta u mě. Jo. Dostal 30 do bílých. Kolik máš těch shockwaveů do bílých, kámo, mě řekni do píče, ale už. Co je healuje? No, bere loď. Come on, to je to bílých.
co? Ty kokote zasranej! Já jsem udělal zase ding do piči. Jo. Snipni ho. Oba dva! 35! Oni reftle, prostě. OK, hantím ho. No to se teda píš, kurva, že hantíme. No, kam vyletíš ty kokote, no, to je zajímá. To mě zajímá, Boris, já si myslí, že kam přijetí dalšího riftu, nebo co? On je na stromě, on je na stromě! Je tam prostě, šik. To jsou dva stromy v sobě, kámo, ještě. Pěkně jo. Nemůžu, piče. On měl další rift fish, Violeta. Tady fajti, tady fajti boosta. On by riftnul znova, kámo. Kdybych na něho nadal. Tady jsou boosta všechno. Tady jsem u tebe, ale nechci tě, prosím. 67. Nevím, kdo jsou. Tady u mě jeden je. No, to jsem viděl, no. Dobrý, dostal jsem bomby, kurva, na držku. Healuju se. Kam on dostal znova, jsem boxlej. Je cracklej, tak. Já se healuju. Ne! Dobrý. Ty vole, už jsem měl trauma, ty vole. PTSD, ty kapas. Je cracked! Ah! No, jak jsem ani jednou netrefil. Au, ty kokota. To je to jak... Tak já jsem si... Ne, oni jdou šokejovat, pojďte, oni jdou šokejovat! Ne, já ho minul, ty mi ho vyžereš oba, ty kundo! Co? To dostal snipe! Tak ti patří, ty kundo. Oba vyžral, legit. Ty vole, co tam dělá, kámo? Proč prostě nestojí rovně? Děláš, pičo? Dělej bounce pad, něco! Tak jo, dávám. Haha, lol! Dělej, pojď tam, oh, šokojnul. Nemám bounce pad, ale. No, co já s tím? Kdo se ptal? Máme 3D, snipey. To se nejkoukl. Co? Jak mě... Jak je hitnul? Tady... Mě hitnul? Tady před náma v boxu je. Tady jsou dole, jo? Na tý tři. Buster, nech to být druhej. Ten druhý je minus 60. Je to 66. Puste bacha na záda, jo? Krekle, kámo, co budeš? Kokote, ještě jednou se vystav nahoru. Prostě odjebe, kanistr. Prostě odjebe kanistr, kámo. Nula zasraná. Bacha, přijel náčku, fajti. Nebo ne, fajti. Jedu se. Jdou na nás, Busta. Tak já jdou, vole. Počkej mě, ho boxnu. Okej. Čekám, až ho boxneš. On je nad náma. Neboxil jsem. Stop je? Proběhl si. Nice. Pozor. Čili? Klidně mi ho dojebej, to víte. Krekle, je na hit, ty mi ho zase vyžereš. Kamo! Kamo, jak to mohl zabít, ty, do píči. Já tak to nevím, dráčko. Ježiš, pojeb se. A to je lepší než ty, já nevím. Čidu, než mi to podebeš, kokota. O, on má raketomet!
Víme, co budeme dělat. Oh, ty pičo, to co jsem mu fliknul. Ok, vlastně jak se mě. Ne, zjíš ten raketomet. Padej, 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 padej. A. Já bych se ho chtěl střílit. Máš bouncepad nebo něco? Ne, ale dostávám a nemám hápka. Kam odkud střílí, vole? Healu se, mám 6 raket. No way. Jedno duo a jedno solo. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Dělej, pojď. Ne, jsou 4 týmy, jsou to 3 solo proti nám. To ti jebe, ne? Tady z toho baráku střel pičus. Nemám hádaný šíle navíc už. U benzínky jeden. U benzínky. Kámo, proč všichni mají šokově a my nic nemáme do píči. Tě zajebalo, ne? Tyhle půlné lidi a kretény, abych nefajtil ani. On je tady, tady byl. Co? On je jako fakt to. Kreklej. No, co vymyslej, no. Co udělal. No, já dám taky. Ty vole. No way, tak ten to vybrejnil, ale. Ten to vybrejnil. Ocean Niklas, prostě. No. Prostě, no. Ty kunda, to byla jenom jedan. Ty kunda, to byla jenom jedan. No, samozřejmě. Dobro. Au. To jsou dva, ale jo? Nejsou. Jakoby, nejsou. Tak dupou tam dva, vole. No, co mi myslí? O, ty vole! Počkej, počkej, full bank! Mamo, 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 mamo! BOOM! Co? To co bylo za kombo, ty jsi ho pikexnul, ne? Jo. Ale ještě do toho riftoval. Okej. Okay. Tak to bylo insane, ale. GG's.